Dobrý den, milí diváci. Cítíte tu vánoční atmosféru, která je už všude kolem nás? A my ji ještě v dnešním deníku z jihovýchodní Moravy umocníme. Parta nadšenců pracovala více než 20 let na lokomotivě z roku 1956, kterou doposud ukrývalo depo ve Veselí nad Moravou. Historický skvost vjel o víkendu na trať. My jsme byli i u samotného zatápění, kterého se chopil starosta Petr Kolář. O víkendu na trati z Veselí nad Moravou do Strážnice se mohli zájemci svést historickou lokomotivou. Než se však mohla vydat na mikulášskou jízdu, čekala ji několika denní příprava. Včera jsme připravili mašinku, že jsme dozbrojili uhlí, vodu, naložili pec a dneska jsme ji vytáhli kolem 7. hodiny, zatopili a teď to bude trvat asi 8 hodin, než se dostaneme na nějaký tlak, aby jsme mohli spustit pomocné stroje a mohli jsme se třeba i pohnout. Průmyslová lokomotiva z roku 1956 byla ve své době jednou z nejsilnějších. Dosahovala rychlosti až 50 km za hodinu. Jak se v takové lokomotivě zatápí, si vyzkoušel starosta Petr Kolář, který se chopil lopaty s plápolajícími hadry nasáknuté olejem a přihodil je do kotle. To na to můžete někde, tak? Už si chytne, že? Ano. Už to tam můžete. Pozor. Strojvedoucím pak už nezbývalo nic jiného, než čekat, až se kotel roztopí, ohřeje se voda a vytvoří se pára s dostatečným tlakem. Lokomotiva se do Veselského depa dostala v 90. letech a od té doby na ní pracuje parta nadšenců. Jejich dlouholeté úsilí ocenil také starosta. Je to taková prestiž pro naše město a chci moc ocenit a poděkovat té partě nadšenců, kteří dokážou po 25 letech obrovské obětavosti, nadšení a píle na něco takového dohromady. Patřím veliké díky a věřím, že to bude sloužit k radosti a ku prospěchu nás všech. Lokomotiva toho zatím mnoho nenajela. Má za sebou pár jízd v Čechách a na trati zatím závažné závady nepotkali. Do té doby teda jsme měli problémy, že se nám hřály ložiska. Tento problém jsme vyřešili a prakticky celé září, které jsme v těch Čechách odjezdili, bylo bez problému. Jsou to většinou jen takové drobnosti, že opravdu něco netěsní a někde nám něco fučí. Veselské depo ale ukrývá ještě jeden skvost. Jedná se o prototyp motorové lokomotivy, která je na Slovácku přezdívaná jako cecule. K Vánocům se váže celá řada zvyků a tradic. Některé z nich se dodržují i dnes, jsou však takové, které už postupně zanikají. Ve Vlčnově na ně však nezapomínají a snaží se je každoročně přiblížit. Tradiční zvyky, které se dodržovaly v období adventu, si přiblížili ve Vlčnově. V sobotu odpoledne se usedlosti i ulice zaplnili návštěvníky, kteří si nenechali ujít tradiční Vánoce, jak je znají z povídání prarodičů. Snažíme se přiblížit návštěvníkům i všem obyvatelům Vlčnova vlastně starobylé zvyky, tradice v tom adventním a vánočním čase. Máme tady tři takové objekty památkové usedlosti, ve kterých vlastně to probíhá. V každé z usedlostí probíhala jiná tradiční činnost. V jedné hospodyňky pekly cukroví, v druhé ženy škubaly peří a v další se lilo olovo. Navíc ulicemi Vlčnova chodily skupinky, které koledovaly. Po vesnici chodí koledníčci, svatá trojice Mikuláš, čert a anděl, Luce, které tady vidíte za mnou, pastýř, cigáni, kteří do Vlčnova vždycky jezdívali z Havřic a také tady koledovali muzikanti. Realizace akce probíhá už s několika měsíčním předstihem. Do příprav se každoročně zapojují všechny spolky i folklorní soubory. Spoustu i spolků nám pomáhá třeba vařit kyselici, tak já nevím, mažoretky, pan starosta, jako i paní místostarostka, všichni takoví lidé, co jsou ochotní pomáhat i třeba jindy při jízdě králu, tak i při této akci nám pomáhají. Tradiční Vánoce ve Vlčnově jsou oblíbenou akcí, která každoročně přiláká mnoho návštěvníků, jak místní, tak přespolní. V Uherském Hradišti byl slavnostně zahájen advent. Masarykovo náměstí patřilo vánočnímu jarmarku a jeho dominantě, kterou je vánoční strom. Jedle pochází z Mařatic.
Několik stovek návštěvníků zaplnilo v pátek Masarykovo náměstí, kam lidé postupně přicházeli s odbytím 16. hodiny. Většina ještě předtím, než se rozsvítil vánoční strom, nasávala sváteční atmosféru, kterou v samém centru vykouzlil vánoční jarmark. Určitě se náměstí a celý uherskohradišský vánoční jarmark stane místem setkávání lidí, tak jak tomu bylo v předchozích několika letech. Myslím si, že vánoční trhy v Uherském Hradišti jsou velmi oblíbené. Lákadlem jsou pro mnohé slovácké speciality. Masarykovým náměstím se linula vůně trdelníků, pečeného masa, patentu a především punče a svařáku. Ochutnáváním pochutin si tak mnozí zkracovali čekání na slavnostní akt. Vánoční strom se rozsvítil pár minut po páté hodině. Pokud máme něco považovat za novinku, tak ten efekt rozsvícení vánočního stromku bude takový, že lidé se nebudou muset otáčet za sebe, kde se ten stromek ve skutečnosti rozsvítí, uvidí jej přímo před sebou na stěně kostela. Letošní vánoční strom, kterým je jedle, pochází z Mařatic z Vinohradské ulice. A stejně jako v předešlých letech je pod ním umístěná pokladnička předvánoční sbírky. Výtěžek poputuje do azylového domu pro ženy a matky s dětmi Petr Klíč. Už druhým rokem provázel v Kyjově rozsvícení vánočního stromu program, který začal už dopoledne. Nejočekávanější okamžik pak nastal v 5 hodin večer. 2 dny trvaly v Kyjově adventní trhy. Začaly v neděli dopoledne a skončily až v pondělí po 17. hodině. Program zahájili 2 kapely, strážnické Včeličky a Swing Dixie. Skauti pak připomněli betlémský příběh představením nazvaným Než se narodil Ježíšek. Jsem Marie z Nazareta a hledám muže svých snů. Měl by být asi 180 cm vysoký a hubený. A hele, z toho jednoho vidím, kdo to asi je. Celé Masarykovo náměstí bylo zaplněno stánky. V nich se prodávalo něco na zahřátí nebo k zakousnutí, řemeslné výrobky i komerční zboží. Městské kulturní středisko tak už druhým rokem spojilo adventní program s předvánočními trhy. Roky rokoucí tady tu bývaly ty předvánoční prodejní trhy, které nebyly na oko úplně nejlepší a nebyly to s těmi klasickými vánočními trhy, které mají ty ostatní města, to nemělo nic moc společného, takže proto jsme to spojili dohromady a proto dnes rozsvítíme vánoční stromek. Nejnadšenějšími návštěvníky byly pochopitelně děti, pro ty byla určena Ježíškova pošta anebo tvůrčí dílny. Ty dílny jsme dali do malého sálu, aby byly pohromadě a je tam možný něco z fimohmoty si vyrobit, nazdobit perníčky, zkrátka, aby děti se měly čím zabavit a aby mohly být chvilku v teple. Ještě před rozsvícením vánočního stromu vyhlásilo město oceněné v letošní soutěži o novoroční přání. Přihlásilo se do ní 134 prací od žáků a studentů zdejších škol. Kyjov bude letos rozdávat přáníčka z obrázky, které namalovala 15-letá Klára Knopková z Klvaňova gymnázia a střední zdravotnické školy a žák základní školy doktora Joklíka Josef Seďa. A pak už přišel okamžik, na který všichni čekali. Stromeček pomohli rozsvítit děti. Vánoční trhy i s kulturním programem pokračovaly i v pondělí. Představili se například ženské pěvecké sbory nebo děti ze základní umělecké školy. Rozsvícení vánočního stromu je v Hodoníně spojené se zvonečkovým průvodem a právě s pomocí zvonků dali děti pokyn k rozžehnutí ozdob na stromě. První adventní akce v Hodoníně začala u Domu kultury, kam účastníky zvali mužáci z Rohatce. Průvod se zvonečky pak přešel k radnici. Program rozsvícení vánočního stromu je už řadu let tradiční. Rozsvícování svátečního stromečku a vůbec adventního věnce má svoji atmosféru a ta atmosféra je pokaždé jiná a záleží na nás, jak my prožíváme. Na náměstí pozdravili příchozí místostarosta Hodonína Petr Buráň a zdejší farář Josef Zouhar, kteří také rozsvítili první svíci na adventním věnci. Dámy a pánové, první svíce na adventním věnci je zapálena. Holky, kluci, všichni teď momentálně zvonečky do ruky a zvoníme. A je to tady. Kromě vánočního stromu se rozsvítila i další výzdoba náměstí a jako každý rok tu přibyl betlém.
Veselí nad Moravou rozsvítilo ve slavnostní atmosféře na náměstí Míru vánoční stromeček. Dělo se tak za účasti Mikuláše, andělů a čertů. Sobotní podvečer patřil ve Veselí nad Moravou příjemné události. Letošní rozsvícení vánočního stromu přilákalo na náměstí Míru řadu návštěvníků. Podvečerem provázelo hudební vystoupení, ohřát se bylo možné s fařákem či voňavou kávou a nechybělo ani přání příjemně prožitého adventu. Já bych touhletou cestou popřál všem veselanům, zarazečenům, milokašťanům a vůbec všem lidem dobré vůle, aby ten nastávající čas adventní, který dnešním dnem zahajujeme, prožili v takové radosti, usebranosti a zároveň takové té pohodě, která potom vychrolí tou dobou vánoční. A zároveň zvu všechny občany na celou řadu kulturních akcí, která bude naší adventní dobu provázet. Obyčej zdobit vánoční stromek pochází z Německa 16. století. Po evropských městech a vesnicích se tento zvyk rozšířil o 3 století později. V dnešní době si bez něj Vánoce umí představit jen málo kdo z nás. K adventu ale patří hlavně adventní věnec. Skoro každý z nás ho možná v domácnosti má v nějaké formě. A postupně rozsvěcujeme ty svíce, které nás nějakým způsobem přibližují k tomu slavení Vánoc. A kolikrát se může stát, že my bychom radši ty svíce zapálili všechny naraz, aby jsme přeskočili právě to období čekání. Projevuje se taková nějaká netrpělivost a někdy nám právě uniká ta doba jako taková, protože to je opravdu krásná doba, kterou máme prožít v klidu, v pokoji, a opravdu v takovém zamyšlení a v té přípravě na vánoční svátky. Každý víkend město naplánovalo program na náměstí a u ledové plochy. Návštěvníci se mohou těšit například na koncerty anebo dílničky pro děti. Všechny podrobnosti jsou k dispozici ve veselských listech a na internetových stránkách města. Ve Zlíně Malenovicích i Uherském Hradišti opět svítí vánoční stromy splněných přání. Dětem z dětských domovů můžete udělat radost malým dárkem až do 16. prosince. I v letošním roce mohou lidé prostřednictvím vánočních stromů splněných přání udělat radost dětem z dětských domovů a zařízení pro handicapované ve Zlínském kraji. Stejně jako v předchozích letech se akce nastěhovala do nákupního centra v Malenovicích a pasáže v Uherském Hradišti. Na obou místech se v pátek rozsvítily vánoční stromy. 4, 3, 2, 1. Historie stromu splněných přání nebo vánočního stromu splněných přání je hodně dlouhá, to je víc než 10 let určitě. Na začátku bylo pouze Radio KISS se svými partnery a teďka myslím, že druhý nebo třetí rok jsme regulérními partnery, už nejenom mediálními. A podílíme se na této bohulibé akci. Princip plnění přání zůstává stejný jako v loňském roce. U obou vánočních stromů budou sedět ke spatrolky se seznamy dětí z 11 dětských domovů. Každý si může vybrat přání, které chce splnit, zakoupí dárek a vrátí ho zpět pod strom. To vše do 16. prosince. Nějaký oblečení jsem si přála a mobil. Na konci akce rádiový a televizní Ježíšek rozveze všechny dárky tak, aby 24. prosince byly pod stromečky připraveny pro děti. Mikuláš, Mikuláš, nebrčer ty sebou radši, vezmi s sebou radši anděli, ty nám něco nadělí. Čert má pytel a metlu, myslí, že se oleknu, dělá na mě bubu, já se tě bát nebudu. Slavnostní rozsvěcování vánočního stromu ve Zlíně provázal také hudební program. Návštěvníky potěšil ženský pěvecký sbor z Kašavy. Dnes už to byla poslední zpráva. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště. Na viděnou.